Do kostela Nanebevzetí Panny Marie v Ústí nad Orlicí znovu po roce zavítali příchozí, aby si tento barokní svatostánek prohlédli v rámci akce Noc kostelů. My jsme si říkali, že bychom rádi lidem právě po tak dlouhé době pandemie umožnili alespoň vstup do těch kostelů i bez nějakého většího programu. O kulturní část se postarali žáci základní umělecké školy Jaroslava Kociana. Kostelem se postupně rozlehaly tóny klarinetu nebo smyčcového kvarteta. Návštěvníci si mohli prohlédnout fotografie dokumentující noc kostelů v minulých letech. Dětem zpestřila čas doplňovačka. Otevřena byla také útěchová kaple. Nahlédnout se mohlo i do kaple meditační. Veřejnosti byla rovněž přístupná kostelní věž, kde se každou půl hodinu rozezněly kostelní zvony. Zvony dostaly pojmenování podle svěců, kterým jsou zasvěceny. Největším z nich je 1,5 tunový svatý Václav. V pořadí druhá Marie váží 12 tun. Vyrobeny byly v 16. století. Prostřední z těch všech zvonů je medián, který je nejstarší. Byl ulit v 15. století a visel už na zvonici původního kostela, který zde stál před rokem 1770. Další dva jsou svatý Jan a svatá Barbora. Každý z nich váží přibližně 50 kilo a nachází se v bání kostela. Prohlídku kostelní věže, kostela i přilehlých zahrad si letos nenechala ujít řada návštěvníků. Jsem z toho velice nadšený, protože už v 6 hodin i zde v Ústí nad Orlicí už byli zájemci, naplnili také tu farní cukrárnu, kterou každoročně otvíráme. Opět jsme si tradičně připravili na noc kostelů spoustu dobrůtek, je to z kuchyní našich žen, je to s láskou připravené. Ze zákusku nejdříve zmizely větrníky. Misijní cukrárna provozuje svoji činnost zhruba jednou za měsíc s cílem získat prostředky pro papežská misijní díla. Novinkou letošního roku bylo zpřístupnění dalších kostelů ve městě, včetně jeho okrajových částí. My jsme otevřeli kaple v Černovíře, v Hilvátech, v Krharticích a také v Krapovci. První zmínka o Knapovci je z roku 1292. Pravděpodobně již v této době zde existoval dřevěný kostelík. Jeho pozůstatkem je hřbitovní kaple. A později vyhořel. Ten nový, stávající kostel je z roku 1835 a je zasvěcený svatému Petru a Pavlovi. Mše se tady konají pouze 4x do roka. Do své vůbec první noci kostelů se tato kaple zapojila taneční choreografií žáků místní základní umělecké školy. Letos se do noci kostelu přihlásilo víc jak 1200 kostelů a modliteben napříč celou republikou. Akce je oblíbená také v zahraničí. Koná se v Rakousku, Švýcarsku, Německu, Estonsku, Lotyšsku, Nizozemí nebo na Slovensku.